Tak tomuhle se říká Egypt. Vidíte? Všude samí mravenci v koupelně lezou. A mě tady. To je naše vana. Fuj. To úplně leze. Tak do toho mám vlézt. No to se mi snad zdá. Co to je? Ah. To je odporný. Ha. Fuj. Tak. Tak vás zdravím z Egypta. Budeme na Primě. Čau.